Takže dobré dopoledne. Už já teď krmám brambory a to jsou nachystané řízky. Kafe už mám teda vypitý. Měla jsem tady ten chleb mušketýr s praskou šunkou. A to je zatím vše. Láska, ne? Pojď něco dělat, pojď. Prvé poledne. Tak, jdeme na řízky, tady se nám vařejí bramborky. A to by už je líp? Halo, je ti líp? Asi ne, jestli žádná odezva. No, tak pán se nám urazil, tak my to zvládneme sami. Ten malý tam dají ještě, i ten. To je pod tým. Tak, čas. A přemýšlíme si, dneska bude no make-up day, nebo na sebe něco hodím, protože za chvilku jedeme na svatební veletrh, tak abych tam nevypadala nějak divně. A konečně se vám teda ukazuju a vítám vás u dalšího videa, to nebude vlog z volného víkendu. Já nevím, proč to říkám, že to z toho názvu bude znatelný, ale... Tak si tady dal oběd, pak tě čeká prádlo a tě čeká nádobí. Tak já už se pojídla, teď mě čeká uklid a to prádlo. Jinak my jsme šli spát až něco po 3 hodině a k tomu jsem měla včera odpolední. Dozorně v neděli chytli záda, takže já jsem celý týden do práce chodila s taky nádherným lemcem, které jsem si musela koupit ze svých peníze. 198 korun. A neberte to. A krom toho, že pojedeme na svatební veletrh, tak ještě musíme nakoupit. A já si myslím, že doufám, že pojedeme dřív do toho obchodu na ten veletrh. Já na sebe kupnu nějaké energy, protože jako dneska nedám. Kafe mě evidentně neprobralo, sprcha mě neprobrala. A já jsem z těch prášků, které beru. Kdo to teda, že nosím limec, tak jsem ještě... vlastně včera jsem si vzala poslední. Maximálně 5 nocí. A jak beru ráno večer, takový Zifrax, nebo co to beru. Aurin, tak nějak. Každopádně se mi vůbec nic nechce a nejradši bych spala. No a pak musím udělat něco za sebou a pojedem. Takže, abych se do toho nějak nezamotala a neřekla vám nějakou kravovinu, tak jsem vám to vytáhla a do Zifrax jsem se už dobrala a to je ten prašek na noc, maximálně 5 dní. Je to na uvolňování svalstva a pak tady je ten Aulin. Po jídle, ráno a večer, od bolesti. Jako opravdu zvláštní pes. On si pro ně vyhodil to, začal jíst brambory a pak si vzal tady ten blaf. Psí blaf, jestli vám to něco říká. A jako já bych spíš čekal, že bude pro ně po tým, kde je maso. Dala jsem takový lehčí make-up a my vyrážíme. Co tam brčíš? Už tam bude. Co? Já to slavím přesně takovou oranžovou barvou. A jinak jsem si chtěla poprosit, jestli bys to nespatala do 6. Tak ta, oni udali sem až. Minule byla právě tam, jak je tam ta limuzína. A nabízí Angels in Rio Honeyga. Vlastní kolekce svatební šatů, společenské šaty, dámské, potažmo dívčí, dekorativní balon. Balon, dekorativní balon, dekorativní balon. A vypadá to hezky. Co to rozdíl? No, to hezky? No, výborně. Angels Rio to mají. Abyste věděla, najdete je mimochodem
na Klobásově ulici číslo 52. Vchod je ale z ulice Kroupova. Pozor na to. A informace. Oblíbená hračka. To tam dejme. Tak. V tím horbachu. Ten mazec. A to jsme tam nebyli dlouho, jako. Mali jsi tam? Bude vidět, nevadí. Držím. Ahoj.
Aha, a jdeme dom, protože už jsme unavený, je hodně hodin, že? No. Já mám ruku jednu. Zajíce, žirafičí, krabice. Můžeme jít rohože, a to všechno protože vlastníme na krátko utržené sluchátko. Tak, jsme byli ve futru v Tesku, to tady je takhle rychle nákup. Tohle teda první kabela, tady mám ještě tři a jsou totálně masná, protože já jsem si koupila tam v lahoutkách matrejzi s cibulkou, pak nějakou pomazánku ale laso s kaviárem. Je moc dobrá, já teda jim normálně balenou, ale já jsem zvědavá na tu koutovou. A zavináče normálně nám pekly, jo. Jo, na všechny jsou párečky. Takže tím ještě nevím, co udělám. Tady nějakou Tesco vepřovou čunku nejvyšší jakosti. Akorát teda nepíšu 96% masa, pak jsem to právě 3 makaráky, to jsem ukazovala. Zítra máme v plánu udělat smažený sýr, tak smažený sýr, že si to fikneme na půl. Tyjo, jsou celá masná, všechno masný. A pak tady ty kamemberty tam měly za 18 korun, tak jsem koupila 4, jelikož má na to taky. A tady ten štinový cukr, a ten tam měli taky, se mě zdá, asi za 22 korun. Tak, zeleninku, to je taky totálně masná. Vidíte, tam prostě masný. Za 22. Ne, blbnu, za to tam bylo asi za 11 nebo za 12 korun, 11,90, tak nějak. Třeba totálně masný. Nevadí. A potom jsou tady teda vybral nuláček, to nevím, kolik stojí. A tady sámek. Jampionový kapiovit, ten výborně, výborný, ten miluju. A tady Mareček si vybral nějaký sýr. Tak, tady je vesměs pečivo. Tady jsem koupila wafle. Wafle. Pak na zkoušku vánočku. Nějaký rohlíky, donuty, chleba jsou tam. Chleby jsou tam. A ty, no, koupil jsem byli vždycky, mám ho strašně rád. Tak to je asi pečivo. Tady je co, rýže, to tam měli taky kolem 20, těch nekecala a máte tam vlastně 8 sáčků, takže jako neberte to za ty prachy. A potom poženého Valentína a krabička se bude hodit. Něco kromary, šlhačku na wafle a plasti do práce, to se taky hodí. To je nějaký semínka a kokos jsme zkusili koupit, nebo no, zkusili, už ho máme koupený a teď je zajímalo, jak se do toho dostat, takže to taky bude zajímavý. No, tohle no comment. Tady jsou nějaký semínka. A poslední tašce je víno, olej a olivový olej. Takže ještě tady teda mlíko. A potom jsme ještě koupili takový kořecí nugetky a velkou pizzu, ale to už je v mazáku, takže jo, potom ještě tady jahůdky, no to tady vypadá stejně, ale jedno jsou jahody a jedno jsou červené fazole. A nějaká novinka, farmářská polévka čočková, a jsou tam 4 porce 15 minut, jelikož vůbec já jsem antitalent na tyhle ty polívky, čočková, fazolová a tak dále. Tak, to vyzkouším a uvidíme. Jo, a včera jsem si kupovala tady ten chléb.
muškrtýra, ten je opravdu výborný, to můžu doporučit. A tady byl taky ten tmavý pšeniční. Tady tady dojídám, takže já si jdu, já jdu teďka na pítla ty párky. Pipi. Já jdu na pipiny, ty mají tedy 50% masa, no ale co už. A uklidit ten nákup. Tak, takže mám párky, jako jsem jenom marový. Takže teda jsem zapomněla tady Skittles a já jahodový koláčky. Já si dám asi tý matej zjistou cibuli a evidentně se pak dokrmíme za vinoče, teďka se vás zavinu. Měla jsem ještě tady na tuhle tu tašku. Takže rybí prsty, teďka si takhle salám, šupuč. Vinko se teda rasněžilo úplně parání. Tak, tohle to zlatou hanu k namazání, takže jsem zvědavá. Já už mám pocit, že jsem mu jenom měla, ale už se nepamatuju a chutná. Potom ještě teda jen babičce. A poslední věc, paštíka s brusinkama, kterou já úplně miluju. A to už by bylo vše. A je hodinek na kostele. Ale se to tma, ale nic nevidíte, ono jako sněží, jo, počasí se prostě zbláznilo. Živáčku! Jinak, jako já jsem obutá, oblečená, pořád jsem komplet. Nevím, jak vyzerá můj make-up, protože jako... A koupili jsme odpozovač psů. Moje bacho, tak jsme zvědaví, jestli to pomůže. Protože my máme totálně zachcený a zrezlý už kolo vlastně na traktorku na vlečce, tak jsme zvědaví, jestli to pomůže. Zakrýváme to pítlama a to nepomáhá. Jako. Takže já si jdu košnout asi tady ten jeden koláček. A jdu na ty matejzy. Já se půjdu teďka na večeřet a jenom tak pro zasmání, tak jsme koupili v Horbachu takovouhle značku. Kdybyste to nepochopili, já myslím, že to znatelný z toho obrázku, je to vlastně pes, který kadí a je překrknutej. A tady ty gumičky, protože ona se to furt ztrácí. Proč to máme? Protože důvod je jednoduchý, protože sousedují psy, nám pořád kadijou na písek za vrata, tak třeba přestanou, třeba tam přestane pouštět sousedka, tak uvidíme. Ta zkouška, že to dáme, každopádně to tam může být, to je v babičce. A jak funguje nebo nefunguje ten odpozovač psů, tak dáme určitě vidět, teď to nemůžeme vidět. Ale každopádně potom se ozveme a ještě jsem si koupila takový gumový boty. Já to být teda jako zahradní obuv, ale jsem si říkala klidně i na doma. Nebo když třeba půjdeme do Vinohradu, takže když jako bude suší počasí a do gumáku už by to bylo moc, tak úplně super boty. Prostě zahraní boty, neberte to. Tak, a ty myslím, že stály kolem 150, abych nekecala, ale jako jsou pěkný. A tady ten odpozovač 129. Buď 129 nebo 189, já se teď koumím, že jsem nezvyslá. Tak. Já jsem si tam přidala teda ještě olivy. A pokud máte olivy rádi, tak za mě můžu jedině doporučit, protože jsou fakt výborný. Na to, že jsou za 8 korun, takže Tesco ve futuru. 4 na 10, teďka jsme byli v kuchyni, kluci ušli teda nahoru si lehnout. A já jsem zapomněla ukázat v těch nákupech ještě jednu věc. A to konkrétně tady tyhle ty barevné tamné tyčinky, na které mě tady upozornil Pavel. A jsou tam teda 4 základní barvy. Modrá, červená, žlutá a zelená. Takže na ten můj obal jako dělaný. Teďkom klasika, večerní hygiena. A půjdu nahoru za kukama, asi ještě Pavlíčku vykážu tu pálu. A dneska už nebudu mít co točit, takže já se ozvu zítra. Dobré ráno, už je na neděle a vím, že to vypadá takhle. No.
na bobování, něco takového to není. Všimla jsem si, že nemáte na mých facebookových stránkách asi 5 odkazů na 5 posledních videí, takže během teďkom snídaně vám to tam budu postupně vkládat. A dokoukala jsem teďko stories a dolů, například pokud jsme stavili, mám něco po 9. hodině. A to by tak asi bylo na úvod v neděli vše. Ale opravdu počasí se zbláznilo. Nezdar. Nezdar, nezežer mě ten foťák. Zežer mě? Jo, to jsem taky zapomněl ukázat. Lásko? No si tady není. Jo, já tu mám kvarečky. Moje snídaně. Prášek k tomu. Včera mě chytlo i tady mezi žebnama. Strašně to bolí. A kdybyste tam prostě dostali pěstí. Jinak k nějakému videu. Myslím, že to byl vlog volný den. Nebo něco takového. No prostě to byl nějaký vlog, mě potom někdo napsal asi, že to je zase nebo parodie. Není to ani jedno, prostě můj život, moje story nelíbí, tak to sorry. Ale pokud se vám moje videa nelíbí, tak na to nekoukejte a běžte se koukat na něco jiného, s proměnutím jako. A dalším nějakým videu, další komentář. Mě někdo napsal, že mlaskám. OK, beru, nebudu mlaskat, budu se snažit méně mlaskat, ale upřímně, já si myslím, že mlaskáme každý, tak jako, protože ústa nebo pod jazykem jsou takový žlázky, které pod rukou sliny asi každých, já nevím, 10 minut. Mělu kraviny, každý 10 sekund, možná. Jak vidíte, nebo bych ještě vypít kafe, takže prostě belu, co belu. Ale každopádně, já se budu snažit méně mlaskat, protože já nevím, já si se musím naučit mluvit pro vás. Samozřejmě, kdybyste měli nějaký tip, jak mluvit a nemlaskat, tak mi ho napište a já budu o tím přemýšlet. Je to každopádně jako důvod k zamyšlení a k tomu, když mi třeba dáte ten dislike a já neříkám, že pod tím videem nějaký dislike byl, ale já teď každopádně snídat a pro vás nám nahrávat ty videa, ty odkazy, protože na mých stránkách dělej, já mám chuť ten telefon někdy vzít a prostě s tím někam škrannout. Samozřejmě já nechci, abyste mě brali, nebo abyste brali všechno vážně. Když prostě řeknu něco vtipného, nebo se bude dít něco vtipného, samozřejmě se tomu osvat můžete, bude to sranda. Ale bude to prostě spojené s mým životem a nebude to nic, jakože já bych si z něčeho dělala srandu, to ne. Ale když bude něco vtipného, tak proč ne? Ale jako já nebudu točit parodie, ani recese, nic takového. Bohužel tohle na mým kanálu, bohužel, nečekejte. Takže koukám, poslední video je první rande a moje zkušenosti. Potom tam mám ještě dva volné vlogy, co to melu. Dva vlogy z volných dnů, to je vlastně to pondělí, čtvrtek a potom ještě. Potom ještě to by zase musela na YouTube a to by taky trvalo dlouho. Takže přijde tam volný víkend. Tak. Takže já jsem posnídaní na mých stránkách, nalezám to odkazy na všechny poslední videa, je tam teda, zapomněla jsem ještě volný víkend, první a druhá část, volný pondělí, volný čtvrtek a nákupy za leden na únor. Teďka můj bral ten odpozovač psů, co byl takhle tam nastrčený a neříkal, že dneska nepůjde, že už se na to může vykašlat a budeme mít. Já si budu teď každopádně na kafe a tu jednu, abych dovolu neříkala kraviny. A potom na mých stránkách naleznete i recenzi na ten odpozovač psů, tak to bude asi tak vše. Blog nemám, ani si ho nehodlám zakládat, protože myslím, že to je zbytečný, když mám svoje skvělé blogové stránky. Jen mě sleduje skoro 50 lidí, takže jako to nebudu hrotit a tam měla nebo neměla čtenáře. Potom mám teda ještě jednu stránku a tam skoro se přidávám, takže
už se těším na to kafe a ještě prášek si musím zapít. Oh yeah. Tady mám teda ještě sír, který musím dojet. Jinak víte, co mě napadlo, když jsem si pustila poslední záběr ve foťáku, že mám na svých stránkách xx videí a záznamů. A tam mě nikdo nenapsal, že mě dneska mám, to je zajímavý. A toto mám více sledovatelů, než mám odběratelů na YouTube, to je velice zajímavý. 50 minut do doby, než začnu vařit, a jsem si nosila avonu, když jsem říkala, že tento měsíc se mi nic neobjednávat nebudu, ale dobře, tak jako. A abych se tu nenudila úplně, když budu mít chvilku. A tohle tu mlučku jsem ukazovala v mnoha videích na to, že s cukrem a sladěnou, tak je opravdu výborná. A kafe už mám rozpitý. A jinak... Tam mě čeká prádlo. Lásko! On zežere mě pes, pomoc! Lásko, papa! Papa! Zamávej! Máš plné ruky? Pa! A ty mě nezežer, prosím tě. Moc hore. Bárne. Co, půjdeme ven? Mohli bychom, že? No. Po dlouhý době. No jo. No počkej, ale nesi za... Tak, máme to 12. a já jsem tady už nakrájela sír. A právě dělám live stream na Instagramu, tak kdo mi tam nesleduje, tak mě určitě sledujte. A já se to do teďkom nachystat, pustila jsem si rádio, aby mě to šlo rychleji. K prádlu jsem se samozřejmě nedostala. A tam nevím, koho zdravím do vlogu. A asi si budu zapálit. Stále streamuju a to už můžete vidět. Nachystaný. Sýr na smažení a čtě na 12, takže tak posypnu pro brambory a budu učovat s tým. Co ten na kokos jsem se ještě nedívala, ale budu se dívat. Tak, to máme nachystaný. Teda ty sýry, tady už si mě začnu vařit bramborky. A tady jsem začala vařit tu polívku, je to teda ta čočková, jsme včera objevili v té kuturu, v tom tesku, teď mám připravenou panovičku na sejn. A mělo se teda do litru studené vody a z občasného míchání přidávat k varu vařit 15 minut, takže jsem zvědavá. Nic se tam teda přidávat nemusí, což jsem teda ráda. A vysílám živě na svých stránkách, takže to mi tam nestane, to vám připadujte. Tak, vaříme a hledáme návod na kokos. Co myslíš, miláčku, bude to mlíko dobrý? Mě totiž říká, že minule to bylo strašně, co jsem říkal, hořký nebo co? Ale jako štěrchá to, takže uvidíme. Ještě to tam promáčko wafle. Čokoládka je výborná. Tak, do jedné hodiny dělám ještě teda stream. A máme jednu z těch tří dírek, vlastně, která je tenčí, propíchnout, provrtat. Ale až potom to dáme si na 20 minut do trouby na 200 stupňů, takže rozpaluju tu troubu. Samozřejmě polívka klasika mě utekla, ale voní to hezky. Musím teda říct, že to voní jako domácí. Teď jsem teda vytáhla píšek. Sotickový plíšek na ten kokos a ochutnala jsem Eileen Dore. Krásná plechová krabička, takže výborný. Tak kouku to přinese, tak vám to ukážu. Tam praskne nebo zabalte do utěrky a tupým předmětem ho můžete snadno rozjet. No vidíš to. Tady mám teda tu kokosovou vodu, akorát na něco v tom plave. Ty z toho obalu, jak se to vaří. Jo. Polivka se vaří. Takže to dobu chutná, prej to není hořký, takže... Ale strašně to zalepí hubu. Koho hubu? Jo. Zajímavý, trdy. No ale kokosový mlíko to teda není, jako...
Tak jako, myslím, jak dělají kokosový mlíko. Tak co? Já nevím, našlo do troubí, nebo co s tím? No, máš na klíšek na to. Je to prasko, a to tam jenom. Tak kokos je teda tam. Ale zná to dobře, tady máš píšek srdíčkovej. Takže nevěřte filmu ani dokumentu, tady vidíte realitu, co se vylije z kokosu. A nebo možná, když si to přezrálí, nevím. Ale je to dobrý. Zajímavý, kokosová voda. A kokos je v troubě. Tak, bramborky už budou a já se vrhnu na ten sýr. Polívka už taky vypadá dobře. Tak, dneska smažím já a podívejte se, jak se to rozteklo. Takže když říkáme lidem, že se na 40 sekund rozteče, tak to nekecáme. Opravdu se rozteče. No, že bych teda zanesl malý polívku a bramborky jsou hodný. Má si okolo, takže je to zlatou hranu, jsme tam dali. A potom budeme papat. A máme jednu hodinu. Tak, jedna hodina, já jsem končila stream a jdeme vedle najest. Tady takhle to beru do kuchyně a pak mě čeká tady úklid. Kukus! Ale nešťávej do toho, nestříhej, to je to tvrdý, jo? Tady ty rybičky můžou pod... Ale rybí to voní teda. Že? Mám sněst. To mám sněst. A ty nechceš? No. To je vlastně ta díra, jak to vrtal? Nebo toto? Co zajímavý. Toto je ta díra, jak to vrtal, ne? My jsme koupili dva. Jeden. Ukaž to. Rozdělej to. A jsou ty kokos. To si schováme, jo? A jo. Nevrtej tam. To bude pak pro rybičky. Jo, to bude pro rybičky do akvária. Tak to schováme, jo? Já si teď chci hrát. Ale nic tomu neudělám. No, takže comeback z komentáře. A můj se ptal, jestli to chutná jako ořech nebo jako kokos. Chutná to jako kokos. A je to opravdu zajímavý. A není to vůbec ta stejná chuť, jako je z toho pitlíku, takže... Jako hodně podobná, ale taková lepší, výraznější prostě kokos. Takže já se teď vám zapálím, potom mě čeká nádobí. Já se omlouvám, že jí mám u toho maskám, ale já jsem, abyste viděli mou reakci na ten kokos. A potom mám plánu za kamarádkou, máme ještě na tři, takže já tady uklidím a půjdu za kamarádkou asi takhle na hoďku, max hoďku o půl. Si pokecat na kafe, no jsem ní nebyla a potom nevím, potom se mám ozvu, takže zatím. Tak, je třetí na tři, mám teda uklizeno tam, vidíte, to můj župan, to já jsem teda sundala, protože mě bylo velko. A teď půjdu za to kamarádku Mareč, která se mnou nepůjde, protože je jako nějaký špatný a byl asi středa čtvrtek pátek doma, protože strašně kašlala včera. Teď nevím, jestli včera nebo přečerejškem, no se strašně kašlal, takže ho radši nechám doma a budu tam teda sama. Předpokládám, že tam tak ve 3 budu a v 4 hodiny asi půjdu domů. Takže... A ty jsi se dívala, že známe... Dívala? Nebo jsem se i tomu divila, ano, že můj známej měl včera svatbu. Tak to jdu hnedka ukázat mojemu. Sakra, to byla sirkama. Takže asi tak. A já jsem dala na já jsem teda napsala na status nějaký typ, kde by se dal udělat obřad i hostina a nehledáme místo pro naši svatbu. Doufám, že někdo napíše do komentářů ze známých a no toto taky zajímavý. Tak. To 4 hodiny a nějaký drobný a za chvilku vyrážím pro v té kamarádce.
prostě to zase na plánu tak není, bohužel, to jsem celá já. A co jsem celou tu hodinu dělala, tak jsem koukala na svatební inspiraci, dala jsem like dvou stránkám, takže bylo super. Akolo jsem si všimla, že u jedné stránky je jenom pár příspěvků, ale ta první, ta má docela slušný. Takže určitě, kdyby vás to zajímalo, tak zadejte svatební inspirace a nápady a ono vám to tam vyskočí. Takže já jdu tak, jak jsou, normálně v domácím outfitu, mám tepláky, svetr a no takovou teplou mikinu. Už je 7:30, u kamarádky jsem se zakacela a teď si jdu dělat večeři. Moje večeře. A já bych tímto teda ukončila dnešní vlog, protože kluky už mám nahoře. Pak mě čeká akorát večerní hygiena a pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like. Sledujte mě na všech sociálních sítích a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se s tím hezky a čaute.